Největší masová vražitkyně v historii Československa a poslední popravená byla mladá žena Olga Hepnarová. Její příběh je velmi smutným příkladem tehdejší doby. Odsuzují to, co udělala, i to, proč to udělala. Čemuž všichni rozumíme. Nicméně po proskoumání psychického stavu Olgy by tento čin v dnešní době určitě nespáchala, jelikož by se jí dostalo potřebné péče. Tento příběh není jen plochý a chladný příběh masové vražitkyně, ale také nepochopené a zmatené ženy, která měla dostat správě lékařskou péči. V tomto příběhu rozebírám i svůj osobní názor a pohled. Tak pojďme na to. Olga se narodila 30. června 1951 v Praze, a to Antonínovi a Aně Hepnarovým. Anna byla zubařka a její muž bankovní úředník. Maminka Olgy byla velmi uzavřená osoba, doma téměř nemluvila, ale byla ochotná a pracovitá. Olga měla i sestru Evu. Táta Olgy byl docela přísný a rázný. Sestry občas potrestal za nějaké nevhodné chování a sám později řekl, že s Olgou nevycházel moc dobře. Olga sama otce moc ráda neměla. V knize od Romana Cílka vyprávěla, proč. Doma se přístupňovalo násilí a tělesné tresty. Otec si na ní podle Olgy vybíjel svoji frustraci z jiných věcí. U matky to nebylo jiné, dokonce i u dalších členů rodiny. Oba rodiče proto charakterizovala jako bezcitné lidi. Olga v dětství nevybočovala od svých vrstevníků až do nástupu do rané puberty. Postupně se do sebe uzavírala, byla takovým otloukánkem dětí a terčem šikany. Olga si neuměla najít kamarády a pokud si je našla, neuměla s nimi moc dobře. Komunikovat. Ve škole jí podle jejich slov říkali dračice nebo taky třeba spící pana. Olga poskytla nesčetně rozhovorů i onen osudný dopis, který poslala do redakcí v den útoku. Tudíž máme vlastně docela dobrý obraz toho, jaká Olga vlastně byla. Pohled do její duše je cenným nástrojem k tomu, abychom ji mohli vidět i v jiném světle než jako chladnou vražetkyni. Dokonce to vyvrcholilo tím, že se Olga pokusila o sebe vraždu předávkování mléky, které našla v roce 1964. To bylo opravdu ještě v dětském věku a značilo to hodně. Tehdy byla nalezena svoji sestrou Evou, která jí zachránila život. Jak přiznala, byla jí za to vděčná, jelikož tehdy ještě na životě trošku záleželo. Při zkoumání tohoto příběhu se zdá, že Olga opravdu chtěla Téct i pomocí sebevraždy. Nikdo ji nerozuměl a proto ji rodiče poslali na psychiatrii do opařan. Tehdejší psychiatrická péče nebyla moc dobrá. Psychiatrie byla brána negativně. Lidé byli často odsuzováni a obecně se o tom nemluvilo. Olga, která byla problémová na povrchu, šla do opařan napravit i své chování. Přitom mnozí odborníci si myslí, že měla Aspergerův syndrom, poruchu osobnosti nebo těžké deprese. Také se pak jednalo i o možnou schizofrenii, která byla i u soudu vytažena jako právě obrana proti odsouzení k trestu smrti. Olga popisovala, jak si ji všichni vysmívali, a to včetně učitelů a učitelek. Dál také bezdůvodné fyzické napadání od náhodných lidí venku, kdy jeden kolem jdoucí kluk měl kopnout mezi nohy. V tehdejší době byla i diagnostika jiná a Olze nic nezjistili. V opařenek začala mít svoje první sexuální zážitky s děvčaty a to byl další problém. Olga nikdy nevěděla, kdo vlastně je. Byla zmatená se svojí orientací, kterou bychom mohli dnes nazvat jako homosexuální nebo spíš bisexuální. Olga spala jak s muži, tak i se ženami. V tehdejší době byla homosexualita tabu. Samozřejmě se to bralo proti přírodě a když jste měli homosexuální dítě, tak to bylo bráno jako tragédie. Proto se tyto věci na veřejnosti moc neřešily. Spíš vlastně vůbec. Olga se pokusala i o útěk. Následně byla v opařanech i tělesně trestána. Opařany byly pro Olgu další střípek proto, aby vnímala společnost negativně. Jelikož se sebevraždy celkově moc nebrali vážně ve společnosti a hlavně u dětí, tak se Olga bála přiznat, že šlo opravdu o pokus o sebevraždu. Také si myslela, že máma to bude brát negativně a bude se za ní stydět. Jednou se jí sama přiznala a tehdy se jí matka vysmála. Uvedla, že na sebevraždu musí mít člověk pevnou vůli a to Olga rozhodně nemá. Dle mého názoru si myslím, že společnost byla prostě tehdy takto nastavená. Nelze matku úplně vinit ze 100% za to, že nebyla k Olze empatičnější. Tehdy se prostě city až tak neprojevovaly. Hepnarová později sama uvedla, v úzovkách, teď cituji, všichni tehdy dospělí členové naší rodiny se ke mně chovali tak, jako kdyby mne někde sebrali jako nalazené dítě. I moje sestra se ke mně stavěla negativně, spíš tedy nepřátelsky. Už tehdy započalo to, co pokračovalo natolik, že zmrzačily mou duši. Do opařan jela napravit své chování hlavně proto, že chodila za školu. Školu vnímala negativně a i z domu několikrát podle jejich slov utekla. Olga se následně učila knihařkou. Bylo to mladé děvče a tehdy napsala dopis do opařan jednou z vedoucí odborných pracovníků, se kterým si očividně docela rozuměla. Její dopis je velmi zajímavý a dlouhý. Olga v něm popisuje. Chovám se k lidem přezíravě. Snad je to uráží, ale já jimi nepohrdám. Ne, já nenávidím lidi. Víte, zajímalo by mě, jaký k ním budu asi mít vztah později. Chtěla bych, aby pro mne lidi nebyli, Aby mi byla lhostejná jejich slova, jejich úsměvy, jejich pohledy, jejich řeči. To bych si přála. Samotě dávám přednost před jejich společností. Cítím nevyslovitelný odpor k většímu houfu lidí. Jsou vždycky ochotní někoho odsoudit. Zmrzačili mou duši a proto je nenávidím. Nevěděli o mě nic, věděli akorát, že chodím kouřit. Říkali o mě, že jsem taková divná, že nevědí, co mi je a že ze mne mají strach. Teď o mě konečně všichni vědí, že jsem byla psychiatrické léčeně. Už se konečně nebudu dělat starosti s tím, že jsem divná. Jestliže existuje nějaká svoboda, pak je větší v člověku, který není vázán na ostatní, na kolektiv. Když jsem sama, jsem šťastná. Oni mne od sebe vytrhli. A já se k ním mám vracet? Ne, to nikdy neudělám. Necením se tak vysoko, abych stála proti ním. Jen má nenávist bude proti ta nenávist, která nikomu neublíží a mě bude asi jen škodit. Lidi mě už nenajdou. Změnila jsem se tolik, že už by mě zcela marně hledali. Už je na to pozdě. Snažím se, aby mi nebyla samota přítěží, ale abych v ní byla šťastná i přes všechen stesk a hořkost. Je zde vidět taková rozpolcenost. I tyto dopisy jsou větší vizí toho, že Olga nebude jen jedna z vražetkyň, ale její pozadí bude o dost víc složitější. Toto napsala v pouhých 16 letech. Už tehdy si Olga hlavně nalinkovala to, co chce dělat. Nechtěla být s lidmi, nenáviděla je a chtěla se jim vstít za to vše, co jí udělali. Olga chtěla být někde sama. Takzvaně jít společnosti z cesty. Nebo si jako poslední možnost chtěla vzít život. Je tedy vidět, že si nenávist k lidem budovala Olga opravdu od utlého dětství. Po vystudování zaměstnání knihařky vykonávala v Chebu zhruba rok. Celkem vykonávala spoustu zaměstnání, třeba jako řidička autobusu. U žádného moc dlouho ale nevydržela, kvůli pracovní monáce a také kolektivu. Olga byla všemi nazývána jako žena, která nemá moc emocí a mlčí. Olga ale byla velice citlivá uvnitř sebe. Podle mého si žila takový svůj svět, protože pro ní byl ten, ve kterém všichni žili příliš nepochopitelný a taky krutý. Všechno v ní jako spiknutí. K lidem přistupovala jako ke svým nepřátelům už od samotného začátku. Nakonec se uplatnila jako profesionální řidička. Kolektivu sala stranila. Nezapojovala se nikdy do hovodu a málo kdy si k němu vybudovala vztah. Olga pracovala jako řidička s poštou, kde později kolegové vypovídali, že byla velmi uzavřená a nechtěla vlastně ani komunikovat. Byla velmi tichá a odpovědi z ní ostatní museli doslova páčit. O vztazích moc nevíme, jen pouze o jednom oficiálním a to Miroslavovi Davidovi, se kterým tvořili pár asi pět měsíců předtím, než spáchala masovou vraždu. Neoficiálně chodila jak se ženami, tak s muži, ale nikdy jí to moc nevycházelo. Sám Miroslav řekl to, co filmaři později do filmu použili. A to, co já osobně považuji za jeden z posledních střípků do mozaiky, která donutila Olgu vraždit. Miroslav před vražděním odvedl do v Bohnicích. Olga sama chtěla a tehdy i vyhodnotila situaci jako nebezpečnou. Tam je ovšem nevzali, protože neměla vyšetření od obvodního psychiatra. Pokud je to pravda, co Miroslav říká, protože to jsou jeho slova, tak si myslím, že i toto byl rozhodující moment pro plánování masové vraždy. Olga později uvedla, že sice přísáhla sama sobě, že spáchá takovou pomstu společnosti, ale byla ochotná to i zastavit, pokud by se staly okolnosti, které si napsala. V Cituji, Přísahala jsem sama sobě, že to udělám. Byla jsem ale ochotná tuto přísahu za určitých okolností odvolat. Třeba kdybych si šla dlouhodobě lehnout na psychiatrii a tam bych se setkala s nějakým něpodobným podobným člověkem, se kterým bych mohla komunikovat a všemu svěřit. Ale nic takového se nestalo a tudíž jsem se rozhodla k činu. Minoslav a Olga byly docela zvláštní pár podle spoustu svědků. Olga měla takové až hysterické nálady a Miroslav o ní mluvil spíš jako o chlapovi než o ženě, což je docela zvláštní a divné. Ona, Olga se považovala za neschopnou v oblasti sexuálních zkušeností a sama sebe popisovala jako sexuálního mrzáka v úvozovkách. Olga v té době bydlela už delší čas v chatce ve vsi Oleško. Oleško je součást Prahy Západ. Chatu bez jakékoliv vybavenosti si koupila za ušetřené peníze, protože už nechtěla být doma. Nerozuměla si se starší sestrou Evou ani s otcem. V Olešku měla svůj klid, i když to bylo velmi těžké. Byla tam jen kamna a celkově to bylo bydlení, které by se hodilo pro nějakého bezdomovce. Olga dojížděla z Olešku do práce v Praze. Později chatu prodala a koupila si svého oblíbence Trabanta. Vůznačky značky Trabant se staly jejím miláčkem a také se s ním rozloučila po svém před svým útokem. Až v roce 1973 se při začením a násadném psychiatrickém vyšetření přiznala i k činu, který se stal 7. srpna 1970. Otec Zepnarové zjedil dům v Zábrodí. Takovou hospodářskou událost. V srpnu tam zrovna žil manželský pár nájemníků a obou bylo přes 75 let. Také tam zrovna tendence den spala i její sestra Eva. Olga tam nad ránem pěšky z náchoda došla a polila benzínem dveře v opitné části události a podpálela je. Myslela si, že oheň usedlo zničí tím, jak si výkyřem dostane do seníku. Naštěstí se nájemníci zbudili a oheň včas uhasili. Škoda byla minimální a Olga byla podezírána. Nebyly proti ní důkazy a nevím, jestli by se čin odhalil, pokud by se k němu sama Olga nepřiznala. Motiv byl prostý. Nemovitost se stala důvodem sporu rodičů, Olgy a Evy o peníze. Olga bydlela v Praze v ubytovně pro zaměstnance pražských komunikací a ke konci přespávala v bytě u Miroslava. Bylo rok 19. 73 a v Olze se něco zlomilo. Začala pomstu společnosti plánovat naplno. Ana přemýšlela o ní opravdu velmi dlouho ale až nyní začala plánovat, co vlastně udělá. Chtěla společnosti oplatit to, co ji lidé dělali. Olga byla velmi citlivá a vše si vykládala hodně na sebe. Kdyby žila dnes, myslím, že by terapie a léky nebo zcela jiný přístup držely na úzdě. Tak to si tu paranoju, kdy jsou všichni proti ní hluboce pěstovala a nakonec jí to samotnou úplně ovládlo. Stačil jeden jediný pohled a Olga v něm vyčetla, že ten člověk s ní neplánuje nic dobrého a ani si o ní nemyslí nic dobrého. Olga měla myšlenky, které se jí honily Hlavou a přemýšlela, jak je uskutečnit. Hlavním cílem bylo, jak sama později uvedla, zabít co nejvíce lidí. A úplně nejlepší by bylo, kdyby mezi těmi lidmi byly i lidé, co znala, zejména její rodiče, které nenáviděla a označovala je za bezcitné. Sama Olga motiv později uvedla. Cituji: Proč? Už byla vyčerpaná moje míra odolnosti. Tušila jsem, že více už neunesu a že je ohrožen můj vlastní život. Stále jsem váhala a přemýšlela, co mám vlastně dělat. Samozřejmě se namízely ty dvě cesty, o nich jsem se už zmínila. Měla jsem jednak možnost zabít jiné lidi a pokusit se tak o odstranění problému veřejných, které vám lidem vyplývají z toho, že mezi vámi žijí různí takový trpitelé jako jsem já. Tím chci říct, že vy lidé jste mě k tomu, co se stalo, nepřímo donutili a to vaším jednáním se mnou. Nemohli jste si přece myslet, že se jen tak zabiju někde bokem a bude to vyřízené tím, že obtížný jedinec zmizí. Samozřejmě jsem myslela na smrt. Už od malička myslí vám na smrt, ale nechtěla jsem umřít beztresně. Opakuji, že jsem se chtěla pomstít těm, kteří to zavinili a zničili mě. Ptáte se, proč zrovna tehdy? Tehdy nebo jindy. Nesla jsem si sebou nezvládnutelné břímě minulosti a okamžitý stav a vnější okolnosti mého bytí byly už nyní rozhodující. A není pravda, že jsem se na svůj čin začala chystat až v době, o které mluvíte. Ve skutečnosti jsem se na něco takového duševně připravovala od doby, kdy jsem dospěla k názoru, že vina není ve mně, ale ve vás, v lidech. A k tomu jsem došla už před deseti lety, ještě jako žákyně. Olga chtěla nejprve vykolejit přeplněný vlak, což uznala, že by byla fyzicky velmi náročná práce, protože to obsahovalo podkupání železničních kolejí. Dále uvažovala o umístění nějaké výbušniny do prostoru, kde se združuje hodně lidí. Sehnat si takovou výbušninu nebylo pro Olgu ale jednoduché. Tak i od tohoto plánu unikla. Dobrým plánem byla střelná zbraň. Dokonce Olga začala pracovat na vlastnictví zbrojního průkazu legální cestou. Přihlásila se do střeleckého kroužku v tehdejším svazu pro spolupráci s armádou, takzvaný svaz. Chtěla nejprve zastřelit sestru a rodiče a pak se vydat do ulic. Chtěla si stopnout na nějaké vysoké místo na Václavském náměstí a tam prostě do lidí střílet. To ovšem nakonec také zavrhla. Bylo to příliš riskantní. Olga totiž chtěla, pokud možno, aby si co nejdříve vědělo o tom, proč to vlastně celé dělá, a takto by jí mohla veřejná bezpečnost zastřelit. Nevíc není jisté, kolik lidí by stačila zabít, než by na místo veřejná bezpečnost přijela. Olga chtěla sebou vzít co nejvíc lidí. Popisovala sny o tom, jak řídí do propasti připlněný autobus. Cituji: Takováhle představa mě po jednu dobu doslova fascinovala. Řídím nadspaný autobus, Směřuji ho k okraji propasti. Všichni kolem křičí hrůzou, ale já pevně svírám rukou volant. Nakonec se proto to v trochu jiné variantě. Rozhodla se, že lidi odsoudí doslova ke svému vlastnímu, mocnému trestu a to trestu přejetím. Od 11. ledna 1973 bydlela na ubytovně v pokoji 502. Dnes se na o penzion Malašice na Plaňanské ulici. Tehdy to byla právě ubytovna podniku Pražské komunikace, pro které Olga pracovala. 9. července 1973 se odjela naposledy podívat na chatku v Olešku. Prošla si místa a zaspomínala. Pak schodila ze srázu svůj trabant, ke kterému měla velmi dobrý vztah. Dodnes se neví, proč si jako rozloučení zvolila zrovna tohle. Svůj nejmilovanější osobní automobil schodí se srázu. Nicméně už se to nedalo vzít zpět. Olga byla rozhodnutá. Napsala 7. července dopis, který v plném znění zněl takto. Vážení! Prosím, abyste přijali tento list jako dokument. Byl napsán na obranu proti případnému znevážení a zesměšnění mého činu. Také jako poukázání na to, že jsem člověk pohybující se dosud v mezích duševní normy. V případě, že bych byla, samozřejmě nedopatřením, odstavena někam, kde se zabývají odstraňováním politických vězňů. Přicházím k věci. Dnes, dne 8.7. ukradnu autobus a plnou rychlostí vědu do davu lidí. Zaviním smrt x lidí. Budu souzená a potrestána. A toto je má spověď. Nevěřím, v knize ani v lékaře. Stále ještě věřím, že se najde alespoň jeden poctivý novinář. Mimochodem nakonec datum posunula a vybrala si automobil, a ne autobus. Po 13 let vyrůstám v pařátech takzvané dobré rodiny. Jsem byta a týrána. Hračka dospělých a obě školních dětí. A vždy už outsider mezi vrstevníky. Mám přezdívky. Dračice, mumie, Tarzan, nalomený anděl, kamenný kvítek, spící pana a podobně. Moji trapiči jsou nemilosrdní. Jsem zrůdný člen stáda a černá ovce rodiny. Kam má paměť sahá, jsem osamělá. Nemám přátelé a nikdy mít nebudu. Upadám v zoufalství a výsledek útěky ze školy, z domova, ze života. Potom opět zařazená. Ve 13 letech do nesnesitelného života plného ponižování, výsměchů a křivt. V dětské léčení v opařenech poznávám nevědomost a zbytečnost pro mne. Psychiatrické vědy. Končím školní docházku. Učení rasismus polevuje. Jako řidička z povolání opět bojuji proti předsudkům a tak dále. Na podzim roku 1971 odcházím bydlet do chaty, kterou jsem si postavila za své peníze. Je to symbol mé osamělosti. Za rok a půl na pokraji svých sil odcházím bydlet do podnikové ubytovny. Penzionu, který se ukáže být nestvorným Babylonem, kde lze přežívat jen celou vůle. A toto jsou náhodné poznámky z různých let. Jsem zubožena jako poslední narkoman. Ano, ale kde jsou mé drogy? Kde je to, co mě drží nad vodou? Je to snad dnešní čin? Veškeré city na pokraji vyčerpání a i naděje už je na dně. A nalomený anděl nezlomen. Proč to dělám? Aby si uvědomili, kde končí bezmocnost jedince. Jsem v horším postavení než americký černoch, protože jsem sama. Tisíckrát jsem byla lenčována. Uvedu příklady. Otcem Antonínem Hepnarem, vylákána do sprch a tam dokrve zbyta, opařany 1965, skupinou známých i neznámých chlapců, uražena a skopána mezi nohy. 11 let na chodbě domu. Na veřejné ulici Zbyta stejně starou dívkou 10 až 11 let na Betlémském náměstí. V knihařské dílně tělesně se vedoucím. vedoucí Cheb 1969 xkrát verbálně nevybíranými slovy. Je mi dáváno jasně najevo, že jsem umbožák, který nemá ve společnosti slušných lidí co dělat. Podotýkám, že jsem byla vždycky zdravá, duševně i tělesně. Xkrát na mě kolem jdoucí přimíjení plivali, někteří na zem, někteří přímo po mně na veřejné ulici. Ve všech zaměstnáních jsem veřejně špeněna a pomlouvána. Vysmívá. Ponižována, snad kromě pražských komunikací, kde se mnou jednají slušně, nebo minimálně oficiálně. Bilance osobní. Jsem sexuální mrzák, neschopná navázat a vytvořit kloudný lidský vztah. Jsem zničený člověk. Člověk zničený lidmi. Mám tedy na vybranou zabít sebe, nebo zabít druhé. A rozhoduji se takto. Oplatím to svým nenávistníkům. Kdybych odešla jako neznámý sebevrah, bylo by to pro vás příliš laciné. A protože společnost je tak velký suverén, že není schopna sama sebe odsoudit, bývá na soukromě. Nikdy je potrestána, nikdy nešokována. Toto je můj rozsudek. Já, Olga Hepnadová, oběť vaší bestiality, odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Akta non verba. A nakonec mám jedno směšné přání. Páni novináři, prosím, oznamte to veřejnosti, nebo alespoň spisovateli Branaldovi, až bude psát příští knihu o dnešních zločincích. Děkuji, v Praze, Červenec 1973. Olga Hepnárová. Mimochodem ještě bych chtěl uvést na míru. Nakonec datum z 8.7. posunula a vybrala si automobil místo autobusu Každopádně pojďme pokračovat v příběhu. Bylo 10. července a ráno Olga Hepnárová zašla do půjčovny půjčit si nákladní automobil. Praga RN a SPZ AD 19,95 Petr Broška pracoval jako jeřábník v pražském dopravním středisku. A právě on byl jedním z těch, kteří Olgu naposledy viděli. Celou událost Broška později médií popisoval takto. On měl půjčené to nákladní auto před Olgou, protože potřeboval na chlupu odvést nějaké věci. Když pak přijel do půjčovny automobil vrátit, tak, cituji, u garáž mistra čekala nějaká ženská. A hned tak jsem dorazil, auto si ode mě vzala. Přišla se ho vypůjčit jako každý jiný zákazník. Olga poté, co jí Petr řekl, že si musí auto dotankovat, jelikož má skoro prázdnou nádrž, tak ho odpálkovala slovy, ať se o ní nestará a že si dokáže pomoci sama. Poté absolvovala zkušební jízdu, kterou museli složit všichni, kteří si nákladní automobil tohoto typu půjčovali. Musela prokázat, že ho umí řídit. Zkoušku úspěšně splnila a nákladní automobil si úspěšně půjčila. Bylo poledne a Olga zaslala téměř totožné dopisy, které si napsala již toho 7. července do redakcí svobodného slova a mladého světa. Už nebylo cesty zpět a nikdy by chtěla. Olga si zastávky pečlivě oblížila. Sledovala zastávku, na které se združuje hodně lidí. A také, aby zastávka měla nízký obdobník. A pokud možno byla níž položena, aby nákladní automobil nabral co nejvyšší rychlost. To bylo důležité z důvodu, aby se jí do lidí dobře najíždělo. Nakonec si Olga vybrala tramvajovou zastávku v tehdejší ulici obránců míru v Praze. Nejprve jí musela ale několikrát obět. Zrovna když svůj čin chtěla uskutečnit, přijela tramvaj a zastávka se vylednila. Bylo 13.30 a konečně bylo na zastávce hodně lidí. Olga vyla do skupinky asi 30 lidí čekajících na zastávce a auto se zastavilo až samovolně. Olga jen čekala, věděla, co jí čeká. Zabalala si sebou do auta náhradní oblečení a cigarety, které jí nesměly ve vězení chybět. Svědek Jiří V. situaci popsal takto. Člověk měl v její v blízkosti trochu divný pocit, jako by se jí snad měl omluvit za to, že svět není takový, jaký by měl být. Všude zavládl chaos. Zranění lidé křičeli v bolestech a bylo vidět i mrtvé. Lidé nejprve paradoxy běželi pomoci Olze. Dívka, které bylo pouhých 22 let, se zdála být odevzdána. Všichni si mysleli, že se na nákladním automobilu objevila technická závada, zřejmě brzd. Olga však na dotazy pouze odpověděla, že to udělala schválně. Všichni byli absolutně v šoku. Oběti byly u různého stáří. Tři lidé zemřeli na místě, tři lidé téhož dne v nemocnici a dva na následky zranění v nemocnici později. Celkem Olga zabila 8 lidí. 12 lidí si odneslo zranění, která se musela ošetřit. 6 z nich bylo zraněno těžce, ale dokázali se vyléčit. Olgu zatkli hned ten den na místě. Žena se nebránila. Policisté tomu nemohli uvěřit. Olga zcela bez emocí řekla, že to udělala schválně a že si toho je vědoma. U soudu i mimo něj se nejprve k činu hrdě hlásila. Na dotaz, zda toho lituje, odpovídala, že lituje pouze dvou věcí. Toho, že tam nebylo víc lidí a toho, že tam nebyly její rodiče a sestra. S obhájcem nespolupracovala, s trestem smrti se smířila a přijela ho. Hebnarová se označila za otloukánka a také za mluvčí lidí se stejným životním údělem. S údělem být otloukánkem. Obhajce se snažil zuby nechty stavit obhajobu na schizofrenii. Tehdy ještě psychiatrie nebyla na takové úrovni, aby to dokonale poznali. Olga totiž popírala všechny snahy o obhajobu a hájela se jako oběť bezcitné společnosti, kterou se rozhodla spravedlivě potrestat. Což je mimochodem jedním z rysů schizofrenie. Jsou řekl, že měla poruchu osobnosti, ale dřív to bylo označováno za psychopaty a nebylo to děleno jako dnes že si byla dle znaleckého posudku plně vědoma toho, co dělá. Nešlo tedy o žádnou duševní nemoc ani nepříčetnost. Její politický motiv tomu nenasvědčoval, což u soudů také bylo vytaženo. 6. dubna 1974 byla městským soudem v Praze Olga uzdána vinou a odnesla si trest smrti. Sice později byl čin překvalifikován na obecné ohrožení, ale trest byl ponechán. Matka Olgy se s tím nesmířila, že by její dcera měla jít na popraviště. Snažila se do poslední chvíle o pomoci. Podala odvolání které bylo zamítnuto. Jako poslední pokus svoji dceru uchránit od smrti napsala dopis tehdejšímu prezidentovi Ludvíkovi Svobodovi. Tehdy byl dlouhodobě nemocný a tak žádost byla zamítnuta předsedu vlády ČSSR a to Lubomírem Štrougalem. Ten sice otálel docela stresem smrti, protože popravit ženu na nadcházející rok žen nebylo moc fajn ale nakonec trest smrti potvrdil. Olga Hepnarová pobývala nejdřív ve vazemní věznici v Praze, kde měla speciální zacházení, protože měla v kolonce uvedeno možné pokusy o sebevraždu a to, že by měla být pokud možno umístěna doceli bez spoluvězenkyně. Z vazemní věznice putovala na tři měsíce do Bohnic, na uzavřené oddělení psychiatrické léčby. Následně byla přemístěna do další vazemní věznice, a to na pan Kráci. Tam strávila 610 dní. I tam se konaly výslechy. Olga psala z vězení dopisy a byla i vyslíchána. Některé návštěvy byly naverbovány veřejnou bezpečností, aby Olga řekla víc než policii. Informátoři uváděli to, že je Olga način hrdá a že by ho spáchala tak jako tak, i kdyby byla propuštěna z vězení. Protože otloukánci jsou na světě, ale jsou zbabělí. Málo kdo podle ní je schopen činů jako ona, a to potrestat bezcitnou společnost. Ve vězení Olga dále pokračovala samozřejmě v Pananoje. Obvinovala spoluvězenkyně, že jsou na ní nasazené, i když nebyly. S každým vlastně jednala odměřeně a podezíravě. A stále pokračovala v tom, za co se vlastně mstila. Odsuzovala společnost ve vězení a byla odměřená, jako bývala i na svobodě. Po dlouhých soudních líčení v květnu 1974 se Olga dopustila jedné události na celá. Olga tam napadla dvě spoluvězenkyně a trochu zdemolovala vybavení, kdy se prala i s vězeňskou stráží. Olga v té době začínala nabývat přesvědčení, že se jí otec vlastně jmenuje Winifr a ona není Hepnarová. Ve filmu Já Olga Hepnarová je to ukázáno tak, že si Olga vymezila svoji druhou osobnost, Olga Vinifrová. A o Olze Hepnarové začala mluvit ve třetí osobě. Tvrdila, že čin spáchala Hepnarová a ona Hepnarová není. Olga si nespomínala ani na soud, doktory a prostě se nevybavovala, že by nikdy Olgu Hepnarovou znala. Honě byla i agresivní a často vyprávěla, že za ní Vinifr chodí do cely a povídá si s ní. Lékaři z oboru psychologie s ním pak mluvili. Olga se nazývala pouze Vinifrová a s Hepnarovou se nestotožňovala. Pouze řekla, že nákladní automobil řídil někdo za Hepnarovou a nesmí o to mluvit. To myslela tak, že auto řídila ona, ale jako by byla někým ovládaná. Posudek neskledal, že by Hepnarová trpěla bludy a halucinacemi. Přiklonili se k tomu, že si to celé vymýšlí a jde o takzvanou bájnou lhavost. Postupem času Olga byla zcela mimo realitu. Dokonce nemluvila a pouze psala. Myslím si, že tady šlo o vážnou rozpolcenou osobnost a přesně tohle jsou známky schizofrenie. 12. března 1975, před 6. hodinou raní, si stráž došla pro Olgu Hepnanovou. Kódala se totiž poprava. Olga Olga se popravě nebránila, ač v mnohých dokumentech je uveden pravý opak. Olga Hebnadová v pankrátské věznici popravená oběšením. Stala se tak poslední popravenou ženou na území Československa. Ač je Olga brána jako největší masová vražitkyně v naší historii, je její příběh velmi zvláštním důkazem jedince, který byl velmi nepochopený. Možná stačila jen přítomnost někoho, kdo by ji rozuměl a s kým by mohla cestovat daleko od lidí a čin by nespáchala. Možná by opravdu v dnešní době to, co víme o psychologii, pomohlo. Dnes se už za psychické zdraví neodsuzuje. Řekl bych, že se to naopak obrací. Lidi si čím dál tím více uvědomují, že psychika je velmi důležitá. A je taky velmi důležité to včas řešit. V dnešní době je už spoustu odborníků, kteří vám dokážou pomoci. Jen je potřeba zajít na správné místo. Nebo si promluvit se správnými lidmi, kteří mají alespoň pochopení a dokážou s daným člověkem bez předsudku komunikovat. Ano, možná by v dnešní době už takový čin opravdu nespácha. To se však už ale nikdy nerozvíme. Každopádně tohle je pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo, já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj.